On jsem postavím do toho a za chvíli to zase se dá, jo? Kamera. Co? Nemáš mám kabel řádný. Dobře, ho zanejde. Tady je tady ne, to nikdy nejde, víš? Tady je jenom dostat. Ono je že by bubeník dal předtím a zkusíme s bubeníkem, že by dal předtím a... Jo, jo, oni počkají, já jim mávnu, až to... Tak já vám přeji. Ančovák, dám trio, musíky pozitě. Thank you.
Thank you.
Thank you.
17. Co? Rabancu, jo? Bože, před.